No, proč ten název Cesta světla? Protože je letošní rok 2015 vyhlášený rok jako světla. To vyhlášení udělali všechny mezinárodní organizace, včetně UNESCO, s tím, že je to rok světla a technologií založených na světle. A cílem tohoto kroku je připomenout občanům celého světa významnou roli světla a těch technologií, které se s tím spojují. A tato výstava představí všechny typy možného osvětlení, které v historii lidstvo vytvořilo. Ne úplně všechny, ale o tom vám povídá paní kurátorka výstavy, paní Dubková a pan doktor Tak já vás vítám na dnešní výstavě, která je věnována osvětlovadlům, historii osvětlovadel a různým zdrojům světla. Předměty tady vystavené pocházejí především z našich sbírek, ze sbírek regionálního muzea v Chrudimi, ale některé exponáty byly dále zapůjčeny v regionálním muzeu Litomyšli, městském muzeu v Hrasti a ve Skoči. Musím říct, že v muzeích většinou se nacházejí svícny nebo části Petrovy kla. A my jsme se tady snažili o větší šíři představit tady různá osvětlovadla z různých materiálů a různé zdroje světla, tak aby nám to bylo dostupné. Jsme tady už trošku omezeni prostorem a vitrinami, takže některé předměty se vystavit nedaly, ale i přesto doufám, že se nám to trošku podařilo. Taková ta štěstí. Co se týče vývoje osvětlování, tak je to velice dlouhá cesta. A při ní docházelo jak k hledání nových zdrojů světla, tak k různým vylepšením a technickým vynálezům. Čemuž se samozřejmě nemůžeme tady podrobně věnovat, protože to by byla obrovská výstava a i text by byl velice dlouhý, takže takový ten stručný vývoj si můžete říct na podrobním textu. Já bych jenom tak řekla, co asi tak na té výstavě můžete vidět, nebo co je tady, které předměty jsou zajímavé, protože my jsme právě vybírali předměty jak třeba i pěkné pro oko, tak podle těch zdrojů, jak jsem říkala, zdrojů světla, tak i předměty s nějakým příběhem, nějakou historií. Začínáme tady, nemáme tady Thank you.